Ahoj. Romane, prosím tě, dones mi bordel. No, na přebalování. Já si to čokoláda. Cože? Ukaž obě oči. Dádu. No, má obě oči, táď já. A proč by neměl obě oči? No, to jsem rád. Miláčku, obrovský! Je to převlečený štěrátko z kočka. Ty vole, ještě, a už nám jeden. Ale ty tam máš ten kapsičku. Ještě. Cože? Má je dobře. Ještě. Tak. Gačky. Šop. Jo, šop. Já ti začni kadit normálně ty drozbe. Šup. Šup nohu. Pořádně vydrvat kartáčkem. Jdeme. Šup.